Čusí za šuflíka a dneska tady do šuflíka z dobrodružňáku s Maky. Čusík. A dneska lidi, možná jste si všimli, že minulý díl u Maky nevyšel z toho důvodu, že se nám nenahrál vůbec nic, z toho důvodu, že jsme to měli nastavení nějak ve full screen modu a prostě to nešlo, nevím prostě proč to nešlo. A my jsme se s Maky minule vydali tady na nějakou hezkou procházku, trošku úplně totálně dořitě, ale nevadí. No, prošli jsme toho opravdu hodně, dneska toho máme hodně co na plánu, protože jsme říkali, že hej, tak když už budeme na nějakým tom, nějaký tý výpravě, tak bychom to mohli nějak tady pořádně okořenit. A okořenit. No, dneska na začátek bychom si chtěli okočit hypogrifa, protože minule, co jste vy nevěděli, jak jsme našli konečně sedla. A prostě ochočíme si ho, hej? Už jdem na to, ne? No, nevíš, jestli si ti to povede. Já v to minulý doufám. Díl jsme měli tak nabitej. Jo. Tam jsme našli velký slepice, nějakou divnou příšeru v moři. Jo, úplně takovýho mořskýho krále, nebo dejme tomu, jak se tomu říká? Nevím, co to bylo. No, a zabili jsme nějaký spousta králíků, protože můžete si všimnout, že mám 36 těch pacek, no, je to fakt hodně, co jsme minule dělali. Nicméně, lidi, nevím, kam zase Maky zmizela. Já vím, kde seš. Ona furt někam zdrhá, já nevím, jako, nevím. Já tady procházím, objevuju. Ale tík ani nevíš, kam chceme jít. A vždyť ty chceš jít toho hypo. No, ale ty jsi šel po někam do prd. Ale já tě vidím. Já tebe vůbec, no konečně. Ok, nicméně, ty hypogryfy by měly být tamhle, teda aspoň co si teda tak pamatuju, já jsem tady ještě před chvilkou něco nastavoval, doufám v to, že tady... Hele, pavouci. Doufám v to, že tady teda jako budou pavouci. Slyším pavouky. A proč chceš pavouky, když jdeme na hypogryfy? Slyším pavouky, a vadíme to. Diktej ani nebudem. Hypo byly někde tamhle, jsem viděla. A zároveň, co jsem, mám ještě jednu takovou skrytou, schovanou věc pro Maky, to potom, jakoby potom, ještě já jí chci ukázat jednu takovou mravence. Věc. Ne. Škoda. To už nikdy. A zároveň potom ještě s Maky chceme jít porazit Kyklopa. Kyklopa. Jo, bude to hodně zajímavý, doufám, že se vám to bude líbit, ale no, oni tu nejsou. Hypo nevidím. Na Féra nejsou tady prostě. Byli tady, bylo chytej asi 5, jestli to, jsem to viděl z té dálky. Lítej moc rychle. Jako, ale kam šli? Vendo, vyspínkej se, já se jdu podívat a když tak se mě portneš. No, jako asi jinak to takhle nevidím, jako. Lidi, je tu. Já jsem se teď tady nejedl, protože jsem si říkal, že to tady někde byl, ale... Počkej, jak ho teda máme chytit? No, proto máš ty pracky. No právě, jakože mám má vyhodit? No, někam si ji polož. Vyhodí, jakože, ale... Počkej, já tady budu vyhazovat takhle po jedný, nebo? No, asi já nevím. Bude po nich? Už jde možná trochu dolů? Nebo ne? Já musím, že nalákám. Papej! Papej! Tak pojď. Mi to sežer, to ti říkám. Tady mám pracky, pojď! Já se jdu podívat ještě dál, jo? Na, puťa. To není z lásko slepice. To jsme měli minule. Ale, počkej, ale on zase někam zrhnul. No má on se zase... Ale nechceš mi když tak nějaký dát, že kdybych taky něco našla. No jako, to bys tam jako ti mohl dát, jenže ty by furt někam zrháš. Já už jdu k tobě. Já třeba mám jako spoustu věcí, co ti chci dát, jenže ty mi furt zrháš, ale já no. Už jdu k tobě, v klidu. Stůj na místě. On mi taky zdrhnul. Ale ty furt utíkáš. Za ním. A on, nevím, zase zmizel. Jestli to není nastavení tím, že mám prostě jako jiný ty chunky, render distance mám jako celkem vysoký, tím to jako není, že jo? A je tu, mám ho, počkej, pojď sem. Tak to vendo zkoušej, já jdu najít druhý. Dej si pracku. Ah, počkej, on šel dolů. Je dole. Ne, hysterči. Ham. Vendo už zase hysterči. Počkej. Počkej, on jí papa. Počkej, Maky, sedlo. Dobře. Je, teďka si kravička lehla. On si taky lehnul, ale... No, protože je večer. Papej! A on jí snědl jednu už. Papej! Sežer to! On tady leží přede mnou přímo, on se mě nebojí. Žer to! Václave. No? Já našla... nějaký divný lidi.
No vidíš, to kvůli tomu, že jak ty furt říkám, že abys nikam nechodila, tak to mám, tak to by bylo to tajemství, boha. Nějaký indiány jsem našla. No to je ono to, co jsem říkal. Joha, to si chtěl, oh, celou dobu. A ještě tady mám furt ještě další věc, co tady, a hej, ale on nechce jíst. Dobře, večer, jo, spadla jsem do díry. Já třeba jako pravým tlačítkem furt na něj klikám, aby tady jako se něco napapal. A ono prdlajs, ani to sedlo na něj nemůžu dát. No tak to nevím. Jako, a je, tak se vyspinkej. Ty máš postýlku. No já bych se chtěl vyspanit, že mi pak zrhne se. Třeba ne. Stihneš. Myslíš si, že on už je... Medistu farovej. Myslíš si, že je to? Že je už ochočený? Já nevím, to zjistíš asi, až se vyspíš. Už jsem se vyspal. Papej. Ježíš, mara, furt po mě někdo střílí. Kdo po mě střílí, boha? Skeleton. No, jako něco jo, no, něco takovýho. Běž pryč. Běž pryč. Dobrý. Hele, ale jednoduše, on tady furt sedí. No. Dej si packu. Dej si packu. Nepotřebujeme na nějaký jiný sedlo než to? Já nevím. Tak se koukni. Já si říkám, jako jestli na náhodou jiný náhodou nepotřebujeme, jako takový zvláštní. Celkem jako lidi. Ale jako on furt kouká směrem ke mně, vidíš ho tam? Jo, vidím. Ale sedlo prostě nejdát nemůžu. No, je kaktus. Hopčky, já neskočím. Skoč si na něj. To taky ale nefunguje. Já se nemám už jídlo. Bože. Vlastně mám baťůžek s jídlem. Ale sedlo teda nefunguje, já jsem se teďko tady vyhledal sedlo a vůbec nic. Žádný jiný sedlo než to, co máme, nefunguje. To je divný. Tak vem si packu. Ještě jednu. Ani se shiftem ti to tam nedá, nejde dát? Se shiftem? Jo! Ty vogo, já jsem dobrá. Yes! Hele! Vlastně hypogryfa! Tak teďka najdi ještě pro mě. Ale byla bych ráda, že jsme měli jako každý jinou barvu. Ale zatím jsem vždycky viděla jenom tohohle. To já si myslím, že asi nepůjde jen tak. Tak se asi přesunem k těm, co jsi mi vlastně ty chtěl ukázat. A pak bychom šli na to kyklopa. Jo. Ale na to, ještě než má kyk, ještě mám zase tam koukám, že mám ta... Je! Venda umřel. Já jsem debil. To nevadím. Boha můj lidi. To nebylo moc, jako trošku jako taky divný to bylo. Ok, teleport. Tady. Ano, mám to. A kde je můj hypogryf? Tady, u mě. Je. Počkej, než tam teda půjdem, tak mám pro tebe teda jedno takový překvápko, Maki. No, vezmeš si mě. Ne, to prosím tě, našel jsem ještě, jak jsme minule, jak tam hráli, tak jsme to potom jak jakoby ukončili, tak jsem se ještě chvilku koukal kolem a ve vodě jsem tam našel takovou nějakou divnou prostě, ne že kejvku, prostě jo, to si říkal. Něco tam bylo, no. A hele, co jsem našel, tohle. Diamantový. 4 diamantový, tyhle věci, tohle. Zlatý ten. Prostě spoustu věcí, Maky mají zlatý blok. Ne, ano, hele. Ale i nejtagy. Oh, to nemáš zase ty. Hele, já ti dám tohle, budeš mít lepší. Já nechci. Nechceš nechci. Nic? Nechci. Proč ne? Zaplácíš si svůj inventář. No tak já myslím, že jako chceš věci. Ne, tak já tohleto skoro nemám poničený. Yeah. Takže to. Mám dokonce lepší i meč. Má ten sharpness 3 a 9 HP ubírá. Je tady malá koza s vemenem. Pardon. S vemenem. No tak samozřejmě. Pff. Dobře, no, takže já jsem rád teda, že máme teda hypogryfa, jenom bychom teda ještě mohli hypogryfa sehnat Maky. No, já bych se šla kouknout pak k tomu kyklopovi. Myslíš, že ten by mohl mít kolem sebe hypogryfy? Já nevím, tak třeba jo. Jako je to možný, já jako třeba na... nevím. Já bych třeba chtěla svoji slepici, ale... No ta slepice to mi zabil ten vodní, nevím co. Zajímavá, ha, anebo počkej, já to tady zkusím v rychlosti prolítnout. Ne, Vendo, pojď, na tamto. No, už jsem tady. V podstatě stačí, když se na mě portuje. Počkej, ještě neportuji, jsem ve vzduchu. Cože? Počkej, něco to... zapálilo! Jo? Tak oni byli předtím tady, vzadu. Mně se teďko laglo. Dobrý, už. Oni byli předtím tady vzadu, kde jsem já. Jo? Mm.
Právě tady jsem je našla. Dívám, jako jde, my si náhodou oni po mně nestříhali právě nějaký ohněvý šípy, ty kráso. Hele, možný to je. Takže se mám na tebe portnout? No, ještě furt to nedělej, já jen třeba nevím, jak třeba se stoupit dolů, Maki. Cinnamon wood. Jak mám se stoupit s tím hypogryfem? No zkoušej to, já ti nepomůžu. Céčko nic. Space, když dám, tak jdu nahoru. Potom ne, seš tady, ne, hele, hypogryf. To je stejný, co máš ty. Kde máš hypogryfa? No, u těch červených, co jsem našla já. A to je kde? Tak se na mě portni. Já se nemůžu portovat, když jsem na hypogryfovi. Jaha, paromi, tak slez dolů. Počkej, tak X-ko je 450. A Y je 68. Ty jsi mě šla úplně někam do háje. A už to po mě leze! Pašku. Co po tobě leze? No ty divný lidi. A tak proč k ním lezeš? Ale já jsem k ním nelezla, já byla asi 30 metrů od nich. No oni jsou prostě útoční, no. To kdybys chvilku počkala, tak já bych ti to řekl. Ale to jsi měla říct už od začátku. No, já ti říkám... Portni, tak je portni. Do vzduchu? Tak slez dolů. Jak mám asi slez dolů, boha? Já jsem se koukal do nastavení a prostě to nefunguje. Dobrý, tak já jsem teďko, jo, tak můžeš se portnout, já jsem spadnul do vody. Tak portni mě. Já jsem spadnul do vody i hypogryf je ve vodě. Počkej, vody ve vodě! Tak mě ne, portni! Jo, vylezl ven, dobře. Ani jdou po mně a střílej po mně. Bože můj, to Hele, on je tady hezky ve vodě. Tak počkej, já ho tady někam ukotvím ho někam, jo. Já byla právě někde tamhle u toho a oni šli po mně. Dobrý. On furt zase lítá, boha. To je prostě retardovaný. Prostě chce lítat. Já jsem se koukal, tady do nastavení lidi. A prej, že X-kem se má slézat jako dolů. Jakože prostě slétáváte dolů. Jenže na X-ku mám asi dalších 10 věcí nastavených. To je asi to nejhorší, když máte mody. Tak to nastav na něco jiného. Maki, kam zase lezeš? Já jsem tady, v klidu. No pojď za mnou. Počkej, tady jsem byla. Kde? Tady jsem obcházela takhle a oni byli tam někde ve středu. No tak počkej, tak já ti jdu pomoct. Já už jdu na tom hypogryfovi. Jdeš v pohodě? Kde se našel ty? Já je mám tam tím směrem, ale tam ty hypogryfové nejsou. Tak mi to ukaž. Jdem na ně. Už jsem připraven v plné zbroji s hypogryfem. Tak já běžím pomalu na rozdíl od tebe. To je zase nefér vůči mně. Počkej, tady tím směrem teda byli, jo? Jo. Tady je maska. Maska? No, mám masku. Ježíš, to jsou tady ty masky, no. To jsou ty vesničani, jak jsme měli se Simonem, si to pamatuju. Ty masky nevím, jestli k něčemu jsou, ale vím, že když porazíš obřího šamana, no. Takže z něho získáš jednu velkou masku. No. A tou můžeš ty... Villagery ovládat. Fakt jo. Jo, můžeš si i spavnovat. A je to tohleta. Tato nedělá podle mě nic. A škoda. A kdeže jsou? No nevím, byli tady někde. Je, to ještě teďko budeme se hledat. No jo, tak půjdem na ty tvoje. A takže jste měla toho hypogryfa, mě šlo spíš o to. Ježíš, tak najdu jinýho, vždyť to nevadí. Dobře, tak já tam teda jedu. Ho, Jožky, ty tady to... další. Tady je další. Tak Hajzlat. To byly asi oni. Tak pojď sem. Já už tam Ty hajzláte, pojď sem. Tak to bylo asi ono, protože já jsem pak běhala. Zapytej. Už tě vidím. No tak to bylo tady. Podle mě. Jo? Jsi jo. Kde je máš? Tady mám No už mrtvej. Jaha. Ale žádnou masku jsem z něho nedostal. Divný. Byly tam asi 4, tak prvn na ty tvoje. Jo, je možný, že oni vysílali jeho tamtuť, jo? No, mně tak přišlo, že se umí portovat, jako. Ne. No mně to tak přišlo. To zase jako asi myslím, že A běhali ne. až moc rychle. Okej. Okay. Že jsem jim ani neutekla. Ještě kde to ono bylo? Tady, jo, myslím, že tady za rohem. Jo, dobře. Jo, tady ta vesnice. Tady. Počkej, co se... Oh, on po mně vyslal blesk? Mhm. Ale možný to je. Kamizra! Hypogryf podělaný. On je koutek? No kousek. Ale přistál, takže to je v pohodě. No vidíš, oni, já myslím, že oni právě takhle jakože vzlétávají. Jo. Jako hodně často, no. Takže já bych je pak někam jako zavřela. Zavřela? No a kde Tady máš? Budeš. A kde je máš?
Pojď za mnou. Nejdřív se najes, Maky. Ať jsme připravený. A jdeme teda pozabíjet. Musíme nejdřív. A nechceš se nejdřív vyspat? Jo, to je pravda, to bychom mohli. Zaprvé, musíme nejdřív pozabíjet teda ty malý parchanty. A pak musíme jít po tom velkým bossovi, protože ten boss je hodně těžký. Dej si tady nějaký spam point, bych si tady dal, nebo... Jo, pozor. Co to je? No, to je ten laser. Aha. To je od toho velkého bose, slunečního krále. A kde oni jsou, jako tam nebo nahoře? Tam jsou, no, tím směrem. Jenom, počkej, já si tady teda hodím... Jo, počkej, já to vlastně tady počkej, mám... ale jich je tady nějak extra hodně, já jsem no. Tam měla malou tlupu. No, koukej na to. Jdem na ně. Pojď, Maky. Vidíš tam jak sraček. Jdem po nich. Pozor, ty on tady po mě střílí neustále. Počkej, tak já jdu na tu, na pevninu. Hele, jeden mrtvej. Ok. Furt se pohybuj, tady Maky, mají jo? Tonský hlavy. Já jsem skoro mrtvej. Fakt? Jo? Ty oh, ten laser. Jsem zabila. On mě zabil. Mě ne. Ale jsou tady i jakože bossové. No jeden ne? Boss tam je, Maky. Já vím, ale jakože... No to je jedno. Ne, nevím, jaký myslíš bossy. Jiný. To je jedno. Zkouším zabíjet, můžeš se na mě portnout. Jo, já jsem se teďko portnul na ten můj... No tu mojí smrt, víš co myslím. A oni teďko na mě neutočí, což je divný, protože jsem duch ještě. A už jdu po mně. Maky, jdem na toho bose, pojď. Chceš na toho kašlem na ty malý, jdeme na toho bose. Tohle musíme ještě hlavně zabít. Ještě nějaký obří. Jo, má nějaký 36 hápek. A už je skoro po něm. Už skoro? Už je mrtvej. Jo, quest complete. Počkej, Maky, ježiš, mě jste nějak řekl laglo. Vojte, ještě furt jsou, koukám kolem, ježiš, ale... Ježiš, jenom jeden tady je. A sebral jsem mu tu masku a funguje to? Nevím, co s tím mám dělat? Já právě taky vůbec nevím, na féra. Počkej, co si vezmu... Pět jelly, no třeba toto... Nevím, jdu proskoumat jejich obydlí. Já právě vůbec nevím, co jestli v nich... Počkej, tady jsou už ty masky. Chceš ty masky vzít domů? Ne. Asi zbytečnost, viď? Ještě divný, jak oni mluvěj. Ale právě super teda, že fakt s touhletou maskou vy můžete potom spavnovat, ale právě vůbec jako nevím, jak to funguje, protože... A nepotřebuješ protože... mít ještě nějakou hůlku? Nesebral si myslím nějakou si, hůlku? Že ne, Maky, protože co jsem tak si pamatoval, tak právě nám lidi právě psali, že jenom stačí tahleta maska, ale vůbec třeba nevím, jak to právě funguje, no. Protože nám to minule se Simonem nefungovalo. Což bylo právě to nejvíc divný. Aha. Ať si ty masky schovat, ty jak tady jsou. Chceš? Já nevím. Asi k ničemu ne. Asi jo. Já stejně nemám místo. Dobře. A vím, že ta maska je celkem silná, že ti dává asi docela dost hápek, ne? Celkem, nebo armor. Ne, ani jednu. Ne? Má armor jenom dva. Aha, tak to je divný. Já si pamatuju, že to tehdy dávávalo něco. Ale jo, píše to tam, že je to to maska, která spawnuje. Jo? Ale nevím jakože jak. Maky, prej, tady na to koukám. Hele, tady je blok. Goldový. Maky? No. Ne, už jsem to zjistil. No. Máš tu masku? Nějakou jinou? No, jsou tady jiný. Tak, no, prostě, pojď za mnou. Jo, by the way, byl tady někde hypogryf. Jo, nevadí, mám nějakou masku, no. A kde seš? Jo, fakt jsem ho spawnula. Fakt? Jo, takže ty potřebuješ ty masky pak, že jsou zbytečný. Tak si naber nějaký ty masky. Jo. Já třeba jako vůbec nevím, kam jsi zase šla, že jo? No já jsem furt tady. Kde? No, v tom, kde jsme ho zabili. Je takhle. Kam bych furt měla chodit? No, tak ty furt někam chodíš. Hypogryf to se zdrhá. To jsi ty? Na tom hypografovi. Ne, já jsem za tebou. A ten hypogryf je tvůj? Jo. Dobrý. Vidíš, že ten je můj? Ale je dobrý, že jakoby v podstatě neutočí na mě. Jo, tamhle ještě. Ne, to jsou boty. Jsou asi tvoje boty? Jo. Zajímavý. Hele, maska. Tak. A já tu masku chci. Tak okej, okay. Tak aspoň víme zase novinku jednu. Nicméně lidi, já myslím, že teda toho kyklopa asi no. Necháme na příště. Ok. Má to celkově jako bylo dneska celkem dost napínavé, už jenom s tím hypogryfem. Já chci hypogryfa, ne, já jsem si... Jo, ale toho hypogryfa bychom tím taky do příštího dílu mohli ochočit. Jo, to já bych taky chtěla, ale jinýho, jakoby než máš ty. Já jsem tady viděl šedivýho. Aby jsme si je právě poznali. Já tady viděl právě šedivýho. A nechci mít stejnýho jako ty. Cože nechceš mít?
Samozřejmě chci mít stejnýho jako ty. Jo, si myslím. Ne, ale byl tady šedivej, já jsem viděl, že tady lítal šedivej. Tak možný to je. Nevadí. No, asi tak. Leti, takže příště teda budeme, teda půjdeme na Kyklopa. Ježišmane, dělá ty zvuky, boha. A Maki s její armádou teda příště zautočí na to Kyklopáno. Oh, jo. To bude sranda, až bude mít těch víc těch masek a je tam začne být, no to bude sranda. Počkej, mám jich, mám tři ještě. OK, já teda žádnou nemám. Koukám, mám hunting tři. Backpack, v backpacku normálním taky nemám nic. Hele, tamhle je. A digging backpack, máš tam? Hippogriff. Jo? Tak si opak pokočíš, počkej, ale ten je stejný, myslím, že jako ten tvůj byl. Jo? Bohužel. Ne, je šedivej. A jo. Tak běž pryč s ním. Tak si ho pochoč. Nicméně to bude všechno, užijte si když tak zbytek videjka. No zbytek videjka se nezbytek, kde. A uvidíme se někdy příště. Tak se mějte, čus. Čus.